foťák hlavně. No ne, nárazu vzdornej. No, foťák? No. Tohle ne, to bylo něco ještě 300 dílo letěli, ne? To baterky došly nebo co? Nevím. Jak to možný? To je úplně v pohodě, vole. Brhláky prdeli, to si... No, ne, no, to se... On mě se ani už není, kde. Já jsem viděl všichni, že to je, takže nechci to závod.